Následuje zápis číslo 3 z zasedání výboru kontrolního. Poprosím paní Ženku Brzoboltovou, předsedkyni výboru, o úvodní slovo. Že z toho černového zápisu je vidět, že jsme se zabývali především vytápěním a příslušnými náležitostmi. Kontrolní výbor považuje za jeden z předmětů své činnosti třeba sledovat, jakým způsobem se vyvíjí spotřeba tepla, náklady, zejména po zateplení budov, také jak se vyvíjí smlouva s teplem. Tam bych chtěla poděkovat, že se zúčastnil jednání výboru i pan místostarosta Kompes a právník města pan Salajka, protože šlo o právní záležitost, nikoli jenom technickou. A současně jsme požádali vůbec o celkovou přehled, jak se vymáhají pohledávky, jak máme dluhy za užívání bytu a podobně, aby vlastně kontrolní výbor mohl posoudit, zda třeba město v tomto směru postupuje hospodárně, anebo jestli by bylo vhodné třeba některé další metody. Takže musím říct, že tomuto se výbor věnuje a hodlá i do budoucna se opakovaně třeba vracet k problematice spotřeby tepla, úspor a podobných záležitostí. By to není třeba přímo jeho, nebo řekla bych, není to technická věc, ale vidíme to spíš z pohledu jakoby finančního a vynakládání prostředků města. Já to zrovna vezmu i ten druhý výbor, kde jsme se zabývali především předběžnými výsledky kontrol. Kontrolní výbor si letos vzal dvě velké kontroly, kterým se věnujeme velmi důkladně. Naše oblíbené WC rekonstrukce školy náměstí 28. října. Tam je malá kontrolní skupina a uzavřeme obě dvě kontroly příště. Ta velká skupina se zabývá velkou stavbou a to je dostavba školy s škola. Takže příští zastupitelstvo už budou výsledky těch kontrol, kde se především zaměřím na to, zda město postupovalo v souladu se všemi předpisy, zda úředníci nepochybili, nebo kde vidíme třeba možnosti, kde by mohlo dojít k nějakému jaksi nápravě nebo k nějakému doporučení. A pak jsme se samozřejmě zabývali nápady do rozpočtu města, ale to je v tom zápise, co členové kontrolního výboru viděli jako své priority. Tak, děkuji za úvodní slovo. Ptám se kolegyně a kolegů, jsou nějaké dotazy na paní předsedkyni? Snad tady někde v zápise datum 2017, konec roku, že vyprší vlastně nějaký termín s takovým o vypovězení smluv. Tak se chci zeptat jenom, co z toho pro nás plyne, nebo jestli teploté uvažuje, že by nám ten majetek zase vrátilo, když je prostě smluv jedné. Pokračovat v tom, tak, jak je to teďka nastaveno, nebo jestli město... Abych poprosil kolegu pana Salajku o odbornou korekci, pokud bych se mýlil. Město má se společností teploté dlouhodobou smlouvu, jejichž parametry se mění v roce 2017. A to tak, že ze smlouvy dlouhodobé je smlouva na dobu neurčitou s výpovědní lhůtou. To znamená, že obě dvě strany v tomhle termínu mají jakýsi časový prostor k vypovězení smluv. Z jednání s teplem té zatím nevyplývá, že by se teploté chtělo svého fungování v městě Tišnově zbavit. A na straně druhé, na městě diskutujeme o tom, jaké parametry bychom si pro společné fungování představovali. Já. Čili není teďka hodné vysílat nějaký vzkaz přes Tišnovskou televizi, jaký jsou naše záměry, ale pravidelně se s teplem té setkáváme a jednáme o spolupráci na rozvoji systému centrálního zásobování teplem. A myslím si, že neřeknu, že to je nějaké tajemství. Připravuje se rekonstrukce zdrojů v rámci Centra sociálních služeb. S největší pravděpodobností dojde k napojení z kotelny K30 teplovodním kanálem. Čili to je jakoby operativní a z pohledu strategického. Řekl jsem to správně v právní rovině. Já jenom myslím, že doplnit, je to tak, jak řekl pan starosta. Do roku 17 je ta smlouva obtížně vypovnitelná prakticky vůbec. Po roce 17 je tam 6-měsíční lhůta, kdy každá ze stran je smlouvu vypovědět. S tím, že potom, pokud by teploté vypovědělo, tak musíme ten majetek zaplatit teploté. Ano. Tam stanovený nějaký fisový plán,
To znamená, že v rámci času historického se zastupitelstva vyjadřovala k investicím, které poté do systému provedlo. Je tam nějaká zůstatková cena v současném okamžiku někde kolem 40 milionů korun. Takže pokud bychom ten majetek přejímali, jsme nuceni teploté tuhle částku zaplatit. Na druhou stranu se nedomníváme, že by zájem teploté a vlastníků byl takový, že nám to chtí vrátit a bude jít stišnovat. Děkuji za vyjasnění. Tam se, jestli ještě nějaký dotaz, napisuji z zasedání odboru kontrolního. Když zastupíte, nevidím, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz? Také nevidím, takže pojďme hlasovat o tom, že bereme na volební zápis číslo 3. Tento. Všemi přítomnými děkuju. A současně tedy bereme na volební zápis číslo 4. Tento. Všemi přítomnými také děkuju.